Babička vyprávěla, že každý člověk má dvě mysli. Jedna mysl řídí potřeby tělesného života. Ta třeba rozhoduje, jak si opatřit střechu nad hlavou, potravu a vůbec věci pro tělo. Je třeba ji užívat při zakládání rodiny, při vychovávání mladých a tak. Řekla, že tuto mysl musíme mít, abychom si mohli zajistit živobytí. Ale zároveň řekla, že máme i jinou mysl, která s tím nemá nic společného. To je duchovní mysl. Babička řekla, že kdo používá mysl tělesného života k sobeckým a záludným plánům, k tomu, jak podrážet druhé lidi a vymýšlet si, jak z nich získat hmotný prospěch, špatně skončí. Jeho duchovní mysl se zcvrkne tak, že není větší než hikorový oříšek. Když umře tělo, umře s ním i tělesná mysl. Člověku, který celý život prožil jenom s touto myslí, zbude ta duchovní mysl velikosti hikorového oříšku, protože jenom ta přežívá, když všechno ostatní zaniká. Potom, řekla babička, až se znovu narodíš, protože tak to musí být, potom se tu odstneš s oříškovou duchovní myslí, která prakticky není schopná pořádně chápat. Nakonec se může zcvrknout jako hrášek nebo i docela zaniknout, když tělesná mysl začne vládnout všemu. V takovém případě ztrácíš svého ducha úplně. Tak se z tebe stane mrtvý člověk. Babička řekla, že mrtví lidé se dají docela snadno poznat. Když se mrtvý člověk podívá na ženu, nevidí nic než špínu. Když se podívá na druhého, nevidí nic než zlo. Když se podívá na strom, spatří jen prkna a peníze. Nikdy krásu. Babička řekla, že světem se toulá mnoho mrtvých lidí. Vysvětlila mi, že duchovní mysl je jako sval. Při používání se zvětšuje a sílí. Jediný způsob, jak toho dosáhnout, je používat duchovní mysl k pochopení. K tomu se ale dveře neotevřou, dokud se neskoncuje se sobectvím a tak i s tělesnou myslí. Teprve potom se začíná chápání rozvíjet a čím víc se snažíš pochopit, tím je silnější. Samozřejmě, řekla babička, pochopení a láska jsou jedno a totéž, jenže lidi na to často jdou z falešného konce. Snaží se předstírat, že milují věci, i když je nepochopili. To prostě nejde. Babička se jmenovala Včelička. Věděl jsem, že když jí dědeček někdy pozdě v noci říkal jsme sví, včeličko, že jí vlastně říkal miluji tě, protože tak se to dalo z těch slov vycítit. Nebo když si spolu někdy povídali a babička řekla jsi se mnou, Valesi, a dědeček odpověděl jsem, myslel tím chápu tě. Láska a pochopení byly pro ně jedna a táž věc. Dědeček s babičkou se chápali a proto i milovali. Babička říkala, že s přibývajícími léty se chápání prohlubuje a že může být tak hluboké, že si to obyčejný smrtelník neumí ani představit, natož vysvětlit. A tak tomu říkali, jsme sví. Dědeček povídal, že když se za starých časů řeklo, jsme sví, myslelo se na lidi, kterým se dalo rozumět a který měli porozumění pro druhý, takže to vlastně byli všichni milovaní lidi. Jenže z lidí se stali strašní sobci a tak se tím dneska myslejí už jenom pokrevný příbuzný. Ale dřív to tak nebylo. Hned jsem věděl, že musím začít poznávat všechno, co jde, protože jsem nechtěl skončit s myslí malou jako oříšek. Babička řekla, že duchovní mysl může dorůst takové velikosti a síly, že je schopna pochopit všechno o svých minulých tělesných životech a dosáhnout toho, že se jí nakonec tělesná smrt ani netkne. Lecos z toho prý mohu pochopit na svém tajném místě. Na jaře, když se všechno rodí,
A vůbec, vždycky, když se něco rodí, dokonce i nějaká myšlenka, vládnou svízele a zmatek. Jarní bouře, to je, jako když se v krvi a bolestech rodí dítě. Babička říkala, že to jsou duchové, kteří se úporně brání, aby nemuseli být zase vtěsnáni do hmotných pout. Pak přijde léto, naše dospělé životy a podzim, kdy zestárneme a duch má podivný pocit nežádoucího času. Někteří lidé tomu říkají nostalgie nebo smutek. V zimě je všechno mrtvé, nebo se tak aspoň zdá, tak jako naše těla, když umírají. Ale pak se, stejně jako jaro, rodí znovu. Babička říkala, že Cherokeeové to znali a pochopili už velice dávno. Řekla, že jednou poznám, že i gumovník na mém tajném místě má svého ducha. Ne ducha lidí, ale ducha stromů. Řekla, že to všechno ji naučil její táta. Babičin táta se jmenoval Hnědý jestřáb. Řekla mi, že měl hluboké poznání. Dovedl chápat myšlenky stromů. Jednou, když byla malá holka, tátu popadla starost a říkal, že bílé duby nahoře jsou neklidné a mají strach. Nahoře, kde se procházel mezi duby, trávil mnoho času. Byly to velmi krásné stromy, vysoké a rovné. Nebyly sobecké. Dopřáli místo škumpám, tomelům, hikorám i bukům, aby živili divokou zvěř. Protože nebyly sobecké, měli hodně ducha a ten duch byl silný. Babička vyprávěla, že táta byl tak zachvácen obavami, že k ním chodil i v noci, protože věděl, že je něco v nepořádku. Potom, jednoho časného rána, sotva se slunce vyhouplo nad hřeben, Hnědý jestřáb uviděl, jak se mezi bílými duby pohybují dřevorubci. Značkovali je a vymýšleli, jak je porazit a všechny dostat dolů do údolí. Když odešli, bílé duby začaly plakat. Hnědý jestřáb nemohl ani spát. Sledoval dřevorubce, kteří pro své povozy vybudovali cestu do hor. Potom promluvil s čerokýskými muži. Rozhodli se, že bílé duby zachrání. V noci, když dřevorubci odešli a vrátili se do osady, Cherokeeové rozkopali cestu napříč a vyhloubili výkopy. Ženy a děti jim pomáhali. Ráno přišli dřevorubci a strávili celý den opravováním cesty. Ale v noci ji Cherokeeové rozkopali znovu. Tak to pokračovalo další 2 dny a 2 noci. Potom tam dřevorubci postavili stráže vyzbrojené puškami. Celou cestu však uhlídat nestačili a Cherokeeové hloubili příkopy, kde se dalo. Babička říkala, že to byl úporný zápas, až byli všichni unaveni. Jednoho dne, když dřevorubci pracovali na cestě, padl na jeden z povozů obrovský bílý dub. Povoz rozdrtil a zabil 2 mesky. Byl to nádherný zdravý strom. Nebylo nejmenšího důvodu, aby padl. A přece se to stalo. Dřevorubci se budování cesty vzdali. Přišly jarní deště a dřevorubci se už nikdy nevrátili. Babička řekla, že když měsíc dorostl do úplňku, uspořádali Cherokeeové v porostu bílých dubů velikou slavnost. Tancovali při žlutém úplňku, bílé duby zpívali, dotýkali se navzájem větvemi a hladili i Cherokee. Zpívali pohřební píseň za bílý dub, který položil život za záchranu svých druhů. Panovala přitom prý tak zvláštní nálada, že se téměř vznášela nad horami. Malý strome, řekla babička, takovéhle věci se nesmí nikomu říkat, protože v tomto světě, který je světem bílého muže, by to ničemu neprospělo. Ale ty je musíš znát, proto jsem ti je vyprávěla. Tehdy jsem pochopil, proč jsme v krbu topili jen takovými poleny, která už opustil duch. Pochopil jsem život lesa a hor. Babička říkala, že její táta měl takové pochopení, že ví, že bude silnější ve všem, co bude poznávat ve svém příštím životě. Řekla, že doufá, že bude taky tak silná, že se s ním zase sejde a že se jejich duchové navzájem poznají.
Babička řekla, že i dědeček se blíží k pochopení, aniž to tuší, a že budou vždycky spolu. Jejich duchové to budou vědět. Zeptal jsem se babičky, zda si myslí, že i já se můžu vydat tou cestou, abych nezůstal pozadu. Vzala mě za ruku. Šli jsme dlouho dolů, než konečně odpověděla. Řekla, abych se stále pokoušel chápat. Řekla, že by se mi to mohlo podařit a že bych se možná mohl dostat dál než ona. Řekl jsem, že mi vůbec nejde o to, abych se dostal dál. Že by mi docela úplně stačilo, kdybych ji aspoň dohonil. Je v tom totiž taková divná osamělost, když člověk zůstává pozadu.